se letos dělí dva projekty. Tak především je to Jan Ptáček. Je tady pan Jan Ptáček? Není. Za návrh obnovy usedlosti Stanovice. Zdůvodnění. Porota hodnotí citlivý návrh úpravy venkovské usedlosti pro nové využití a zejména jemně koncipované, ale přitom invenční kontextuální úpravy, včetně respektování výrazových prostředků charakteristických pro dané prostředí. Velmi jemný, citlivý a pokorný návrh. Ocenění je spojeno s finanční částkou 4 000. Tak cena bude uložena u organizátorů a předána s určitou srážkou, teda manipulační poplatek. Tak. Pan Ptáček je na zkoušce dneska. No, toho vůbec neomlouvám. Je vidět, že neumí si určit priority. Druhá, třetí cena se uděluje Marku Marovičovi za návrh dostavy bloku v centru městské památkové rezervace v Lokti. Zdůvodnění: porota velmi hodnotí náročný a propracovaný návrh dostavy části zástavy městské památkové rezervace. Organická struktura domů, inspirovaných malebností rostlých měst na středověké parcelaci, vykazuje značnou malebnost a harmonické souznění v daném prostředí, přitom jde o řešení kreativní a beze zbytku soudobé. Pozoruhodné a výtvarně zvládnuté jsou citace a transformace motivů starého města. Jedná se o cíleně kontextuální, ale přitom kreativní návrh. Ocenění je spojeno s finanční částkou 4 000. Pane Maroviči, pojďte nahoru. Druhou cenu získává Lucie Pracnová za návrh obnovy areálu v Buštěhradě. Lucie Pracnová, pokud se není její zástupce. Ano, skvělé. My jsme věděli. Ano. Já se to z Kočava vítám. A převezmete od poroty druhou cenu, která je spojena s finanční částkou 7 000. A porota oceňuje kvalitu komplexního rehabilitačního zásahu, který zahrnuje obnovu areálu zámku, včetně úprav anglického parku, nádvoří a obnovy formální zahrady. Kvalita úprav vlastního zámku souvisí s velkou péčí, kterou autorka věnovala přípravě a průzkumu na místě, včetně zpracování podrobné inventarizace dochovaných hodnotných prvků, jako jsou dveře, okna, řešení podlah a tak dále. Tyto znalosti pak návrh zcela správně a citlivě využívá. Kvalitně vyřešeno nádvoří i obnovená zahrada, členěná na reprezentativní a užitkovou část a doplněná oranžeriemi. Přínosem akce je střízlivá nenápadnost prostředků při novém utváření prostorů a respekt ke kvalitám původního konceptu. Tak ještě jednou blahopřejeme. No a nyní už zbývá než to poslední, a to znamená cenu Břetislava Štorma. Získává Jan Auerbach za řešení úpravy centrální části městské památkové zóny Jáchymovo. A zdůvodnění: jedná se o všestranně kvalitní a zodpovědné propracovaný návrh, inspirativní úpravy vysoce památkově hodnotné a dnes velmi zdevastované centrální části městské památkové zóny Jáchymov a vychází z podrobné znalosti místa
skvěle dokumentuje možnosti pozitivní proměny lokality. Hodnotí se skutečnost, že návrh vychází prvořadě z inspirace zaniklými kvalitami historického stavu. Citlivá obnova vodního motivu s transformací zaniklých prvků lávek a kamenných nádrží, obnova vzrostlé zeleně, dopravní řešení, vše svědčí o pochopení možnosti daného místa. Návrh je zároveň důležitým podnětem pro obyvatele Jáchymova. Ocenění je spojeno s finanční částkou 15 000. Pane Horbucha, vám blahopřeju a předvezměte si cenu.